V tomto roce se potkává plesová sezóna s ostatkovou. Zatímco některé organizace pořádají společenské plesy, ostatní zase tradiční ostatky. První ostatkové veselí v tomto roce pořádal sbor dobrovolných hasičů Kloboučky v sobotu 3. února. Ostatkový průvod vyrazil tradičně v pravé poledne obci od hasičské zbrojnice. Čítal kolem 30 masek, mezi kterými se objevili 3 mušketýři, 3 prasátka, hokejisté, indiáni a další. Do kroku jim vyhrávalo hudební seskupení Sebranka. Průvod prošel celou místní částí. Jak bývá zvykem, nechyběla štamprle slivovice, koblihy, uzené, špek a tanec. Ostatkový den byl zakončen večerní zábavou v místním pohostinství. A co jsou to vlastně ostatky? Spisovně česky masopust, lidově ostatky, fašank, voračky, voráčí, končiny či obecně karneval je třídenní svátek, jakož i slavnostní období mezi Vánocemi a postní dobou. Zatímco jeho počátek, který nastává po svátku Tří králů, tedy od 6. ledna má pevné datum, tak jeho konec na popeleční středu je závislý na datu Velikonoc a končí tak v rozmezí od poloviny února do počátku března. Masopustní zvyky mají zřejmě původ v předkřesťanských slovanských oslavách konce zimy. Podobně se slaví i v jiných slovanských zemích, třeba v Rusku se tento svátek nazývá Maslenica a figurují v něm i některé podobné postavy jako v českém masopustu, například kobyla nebo medvěd. Jiný výklad původu masopustu vychází z římského náboženství, které s předjařím spojovalo vegetační a plodnostní božstva, jako je Bacchus. V původním smyslu jde o opuštění masa, slovo karneval pochází nejspíš z italského carne levare, dát pryč maso. Masopust pak představoval období hodování a veselí mezi dvěma postními dobami. Během něj probíhaly taneční zábavy, zabíjačky a také svatby. Ostatky bydle tradice měly vrcholit posledním čtvrtkem tohoto období, zvaným Tučný čtvrtek, spojeným se zabíjačkou a hostinou. Poslední 3 dny, tedy o masopustní neděli, v pondělí a úterý se mají konat různé rituální úkony, průvod masek, scénické výstupy a končit taneční zábavou. Dnes však z různých důvodů, ať už komerčních či časových, každá organizace plánuje ostatky dle svého uvážení a aby se jednotlivé akce navzájem nestřetávaly. Já jsem si to. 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 Já